Nepotřebuješ už pusu náhodou, co? Kde ty seš? Ty jsi mě schoval. Jo? Tak. Tak. Kam to zase letíš? Oj, chytím tě! Chytím tě! Bum! Fuj! Já vidím tě, že tam seš. Kuk? Kuk? Nespadni, nespadni. Ty lítáš dneska, ty máš u zadku vrtulku. Nespadni. Kuk. Kuk, ty chlape. Venku je horko, že? No, máš traktor? Máš. Máš. Nejezdí s ním po vaně, ne. Běž. Oj, tě chytím, tak tě s ním. Oj, tě chytím, tak tě s ním. Oj, tě chytím. Už tě mám. Už tě mám, mimino. Kde pak jsi? Aha. Kuk. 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 A jdu za tebou. Už jdu za tebou. Za tebou jdu. Bum! Máš zajíce? Už stačí. Už stačí. Teď už tady lítáš jak dlouho takhle. Kde pak je ten jeloš? Aha! Tady zase je. Tady zase je. No, umíš hezky jezdit, no. Šikulka seš. Tak. Teď si chvilku odpočiň. Jo? No, už.